Kyslíkatým kyselinám se někdy říká takzvané oxokyseliny. A jejich názvosloví je trošku odlišné od toho, jak se dělá názvosloví bezkyslíkatých kyselin. Pojďme se ale podívat, jak kyslíkatou kyselinu vlastně poznáte, abyste věděli, jak ji máte pojmenovat. Tak a tady mám obecný vzorec kyslíkaté kyseliny. Co na něm vidíme? Tak první je to, že se vždycky na začátku skládá a bude tam nějaký počet vodíků, jeden a více. To znamená vodík na začátku. Na konci vždycky bude končit kyslíkem. No a uprostřed bude nějaký prvek. Tady to mám jako X, ale X znamená jakýkoliv prvek. To znamená třeba, kdyby to byl brom, tak tam bude prostě kyselina nějaká od bromu. No ale teďka, jak odlišit jednotlivé kyseliny od sebe? Třeba když máme více kyselin od bromu. Tak samozřejmě nejdůležitější je znát a zjistit tady to oxidační číslo toho středového atomu, čili třeba toho bromu. No a jaká oxidační čísla mají ostatní prvky? Tak to už znáte z první kapitoly, kdy jsme se učili určovat oxidační čísla. Vodík má tady vždycky plus jedničku, naopak kyslík bude mít vždycky minus dvojku. Tak, no a nebudeme jenom teoretizovat, pojďme si to ukázat na praktickém příkladu. Pojďme si určit oxidační čísla této kyseliny, kde máme jeden vodík, dva kyslíky a jeden chlor. HClO2 je její celkový vzorec. Tak. Víme tedy, že vodík má vždycky plus jedničku, kyslík má vždycky minus dvojku. No a teďka, kolik nám vychází na ten chlor? Můj postup, jak to dělám vždycky u těch kyslíkatých kyselin, je ten, že si rozdělím ten vzorec té kyseliny na dvě poloviny. Na takzvaně kladnou. To je tato část. To znamená, na těchto dvou prvcích budou vždycky kladná oxidační čísla. Naopak na kyslíku máme to záporné. To znamená, máme kladnou a zápornou část. No a samozřejmě dohromady víme, že molekuly sloučeniny musí mít celkový náboj 0, takže se nám vlastně musí ta část rovnat. Takže když si vypočítáme první zápornou část, kterou vlastně známe, tak máme dva kyslíky a každý z nich má minus dvojku. Takže 2x minus 2 je celkově minus 4. No a tím pádem víme, že v této kladné části dohromady musíme mít plus 4. A když máme jeden vodík, který má plus jedničku, tak kolik mi zbývá na ten chlor? A do 4 to je tedy 3. Takže oxidační číslo tohoto chloru je plus 3. Kontrola plus 1 plus 3 je plus 4. A 2x minus 2 je minus 4, plus 4 a minus 4 je 0. Čili jsme správně určili oxidační číslo toho středového atomu, což je tady chlor. No a teďka, jak vytvořit název? K tomu tady vám ukážu jednu důležitou tabulku. Vy ji samozřejmě znáte už z oxidů nebo z binárních sloučenin, ale co se mění u oxidačních čísel a jejich koncovek? Tak tentokrát se bavíme o kyselinách, to je kyselina ježenského rodu, takže všude akorát u těch koncovek teďka bude mít jenom A, takže ne už I, ale A. Takže třeba, když máme oxidační číslo plus 3, tak koncovka bude ITA, nějaká kyselina bude ITA. Pojďme se podívat tedy konkrétně, jak pojmenujeme HClO2. Název se skládá vždycky ze dvou částí, z podstatného a z přídavného jména. Podstatné jméno je kyselina, to je takto vždycky, a potom přídavné jméno tvoříme z názvu prvku a koncovku máme právě podle toho oxidačního čísla. Proto je tak důležité ho určit v té struktuře. Tak, chlor je ten náš prvek, to znamená název prvku je chlor, je to tedy kyselina chlor, takže to je název prvku. A oxidační číslo plus 3 má koncovku ITA, takže chlor ITA. Tato kyselina se tedy jmenuje kyselina chlorita, HClO2. Pojďme si vyzkoušet další příklady. Tady máme tyto dva příklady, já teďka začnu tím spodním, ten je jednodušší ještě, to znamená máme HIO4. Tak, určíme si oxidační čísla, plus jednička na vodíku, minus dvojka na kyslíku. A teďka tam máme jod, musíme si dopočítat oxidační číslo jodu. Rozdělím si na kladnou a zápornou část, 4x minus 2 je minus 8 a do plus osmičky musíme napočítat na ten jod. Takže když máme vodík, máme plus jedničku, takže mi chybí plus 7, pardon, VII, to znamená římsky, sedmička, na jodu máme sedmičku. Takže název této kyseliny bude kyselina, jod a koncovka pro sedmičku je istá.
Tato kyselina se nazývá kyselina jodistá. Jodistá. Toto je její název. Tak a teďka tady jsem teda napsala další příklad a uděláme to samé. To znamená, toto bude nějaká kyselina s fosforem, ale jaký bude její název? Pojďme si zase určit oxidační čísla. Takže kyslík má zase minus dvojku, vodík má plus jedničku, třikrát minus dva je minus šest, třikrát plus jedna je tři a kolik je šest? A tři. No a teďka tady je vlastně novinka v tom, že se tady vyskytují tři vodíky. Pokaždé tady u těchto dvou příkladů, nebo jsme měli u obou příkladů jsme měli vlastně jenom jeden vodík, ale tentokrát máme tři. A pamatujte si pravidlo, že pokud budete mít tři a více vodíků, tak už byste měli právě v názvu té kyseliny také říct, kolik těch vodíků tam je, aby se jednodušeji třeba z toho názvu určoval právě ten vzorec. No a teďka, když si teda napíšeme H3PO3 v ten název, tak je to kyselina. A teďka musíme říct počet těch vodíků. A tady používáme latinské předpony, to znamená, pokud začneme od jedničky 1, 2, 3, 4, tak je to mono, di, tri, tetra. To jsou předpony a samozřejmě asi znáte ty další. Tady ukážu pro přehled vlastně tabulku těch latinských předpon, ale používejte to především pro kyseliny, které mají tři a více vodíků. To znamená, když budeme mít dva, nemusíte uvádět, že jsou tam dva vodíky a stačí jenom říct normálně název kyseliny, jak jsme se doteď učili. V tomto případě tady to bude tri a tady musíme použít ten vodík. A používá se latinský název pro vodík a to je hydrogen. Takže kyselina se jmenuje trihydrogen. Pořád jedno slovo. A máme fosfor. A koncovka bude i tá. To znamená, kyselina se tedy nazývá, je to odvozené od fosforu, má tři vodíky a na fosforu máme oxidační číslo plus tři. Takže, když se na to podíváme pořádně, podstatné jméno kyselina, to je vždycky, trihydrogen říká, že má ve vzorci tři vodíky, poté máme slovo fosfor, to je název prvku, ten je zde, a i tá říká, že má oxidační číslo tři. Celkový název je kyselina trihydrogen fosforita. No a pojďme se podívat na další a opačný způsob. To znamená, když máme napsaný název a úkolem je napsat vzorec. Tak, to znamená, když si rozebereme, tak samozřejmě kyselina podstatné jméno. Potom tady vidíme sír, to je od síry a koncovka je ová. Takže když si napíšu pořadí těch prvků, začínáme vždycky psát vodík, potom máme středový atom, to je tady síra, a ova znamená vlastně plus šestka, napíšu si rovnou, a poté vlastně je to kyselina sírová, takže máme, když slyšíme to oxidační číslo, musí tady mít ten kyslík. Napíšu si oxidační čísla toho kyslíku a vodíku a rozdělím si zase tu kyselinu na dvě půlky, na kladnou a zápornou. No a teďka, když se podívám, tak já, mě to tam samozřejmě nevychází, tady máme šestku plus jedničku, to je sedmička, tady je minus dvojka. To znamená, že my musíme dopočítat ty vodíky a kyslíky, kolik jich tam přesně je těch atomů. A teďka, jak se to dělá? Tak, začněte naopak teďka, když budeme psát vždycky ty vzorce, tak vždycky začínejte to kladnou části, to je podstatné. Takže v kladné části máme 6 plus 1 je 7 a to je liché číslo. Pozor na to, to znamená, když budete mít liché číslo a v tom názvu kyseliny nevidíte nějaký počet vodíků, to znamená, nemáte určený přesně počet vodíků, tak vlastně musíte odvodit, jestli tam bude jeden nebo dva. A pokud vám vyjde liché kladné číslo, to znamená, tady nám vyšla plus sedmička, tak to je liché. Tak to znamená, že když bude liché číslo, sem musíte napsat dvojku k vodíku. To znamená, že tečka, už to oxidační číslo, teď už si to škrtnu, tak bude celkově 2x 1, to je 2, plus 6 je 8. Na kladné části bude osmička. Čili když vám vyjde součet těch prvků, jenom H a jenom S, dohromady nějaké liché, znamená to, že sem musíme napsat dvojku. No a teďka můžeme už dobře dopočítat ty kyslíky. Dělá se to z toho důvodu, že musíme mít sudé číslo, abyste mohli dělit tady dvojkou. Takže když máme osmičku, tak vydělím minus dvojkou a nebo prostě dvojkou a to je 4. To znamená 8,
celkový součet tady těch kladných oxidačních čísel děleno dvojkou vám vyjde poté počet kyslíku v této sloučenině. Pro kontrolu si spočítáme 4x minus 2 je minus 8, 2x 1 plus 6 je plus 8, to dává dohromady 0. Takže správný vzorec, když ho napíšu už takhle bez těch poznámek, je H2SO4 a to je kyselina sírová. No a teď se koukněte, já jsem potom napsala příklad, to je kyselina chromová. Tady jenom taková trošku analogie je, že vlastně postupem času zjistíte, že těch možností, jak napsat vzorce, není mnoho. Jo, to znamená, můžou mít nějaké počty vodíků a potom nějaký počet těch kyslíků, ale těch čísel jako kdyby tam není tolik. No a tady vidíte analogii v tom, že máte prvek chrom a ten má úplně stejnou koncovku, to znamená stejné oxidační číslo. A co to znamená? Znamená to, že když si napíšu teďka ty prvky H, C, R, O, klidně si to doplním, ale zkusme si napsat rovnou, když jsme měli síru s oxidačním číslem plus 6 a mám teďka chrom s oxidačním číslem plus 6, tak prostě si napíšu H2CRO4, to znamená, mám tady dvojku i čtverku a jenom si to zkontroluju. To znamená, tady mám minus dvojku, tady mám plus jedničku a OVA znamená šestka. Pardon, šestka VI. A tím pádem 2x plus 1 je 2, plus 6 je 8, 4x minus 2 je minus 8 a vidíte, že analogicky mám úplně stejný vzorec. To znamená, třeba kdybych řekla, že existuje kyselina manganová, tak napíšete vzorec té kyseliny H2MnO4. To znamená, ta analogie je tam, že když máte prvek ve stejném oxidačním čísle jako nějaký jiný, ta struktura toho vzorce je úplně identická. Jenom měníte ten středový atom. Čili to je příklad kyseliny sírové a kyseliny chromové. No a ještě máme tady kyselinu dusitou, to znamená tady kyselina dusitá bude tedy HNO, dusík je teda dus, takže dusík, a koncovka ita, takže je plus 3. A to zase vidíte analogii v tom, že jsme měli ten první příklad. Takže tady je minus 2, tady, takže 3 plus 1 jsou 4, dohromady plus 4, takže je to sudé číslo, nemusím psát nic k tomu vodíku, bude tam 1. A potom, tedy, když máme plus 4, tady vydělím dvojkou a vychází mi dvojka tady. HNO2, 2x minus 2 je minus 4, 3 plus 1 je plus 4, dohromady je to tedy 0, a takže vzorec kyseliny dusité je HNO2. Analogie, kyselina dusitá, kyselina chlorita. Čili tady máte návod, jak dělat vzorce a naopak můžeme tvořit taktéž názvy ze vzorců u kyslíkatých kyselin.